Dobrý večer, vážení přátelé. Dobrý večer. Vítejte u netradiční talk show, která vám přináší nevšední recepty, připravované profesionálním kuchařem a neocelé názory a pohledy známých osobností nejen na jídlo a gastronomii. Budeme se bavit při jídle, o jídle, při vaření. A budeme také soutěžit. Inspirací, jak se správně chovat v kuchyni, pro vás bude mistr kuchař Mirek Kotaška. Ahoj Davide. Ahoj Míro. Dobrý večer všem. Soutěžit dnes budou módní návrhář Osmany Lafita a jeho manažer a přítel Guy Gaysen. Dobrý večer. Tak se u nás pěkně posaďte, udělejte tak. Si pohodlí a těšte se na to, co vás čeká a nemine. Doufám, že nebude se vařit dneska jaká smetána tady. Petrše. No ale ty, počkej, to musíme dělat včas, jako. No to bylo dobře, no. No ale já jsem neměl čance ještě si to dát do nosu. Ještě jednou vítám hodního návrháře Osmany Lafitu a jeho manažera Guy Gaysense. To je Míra Kotaška, náš šéf-kuchař. Dobrý večer. Vodka si dám. Vodka. Vodku si nedáš. To trošku nefungovat, pane, tady teďka. Míro, když vaříš tady pro nás, kde vaříš jinde ještě? Já teďka aktuálně se snažím trošičku zlepšovat stravovací návyky. Aha. Například ve firmách a zkoušíme školu vaření formou team buildingu ve firmě třeba. Aha. Docela zajímavý. Takže tím se teď bavíš a živíš. Tím se teď bavím a živím. No. Super, díky. To málo. Osmany, co Tigr? Co dělá? Spinka. jak víš? No, tuto hodinu určitě už je zalézli. Jo, už zalézl. No. Diváci to ještě nevědí, ale Osman je vlastníkem Tigra usurijského. Kolik váží? 400 kilo. 400 kilo. Málo jíst. 10 kilo denně maso si dává. 10 kilo denně? 10 kilo denně. Hovězí. Hovězí maso. Ještě vyvíráví, tam nesmí být tuk a tohle. Aha, to ti řekne, tady to nechci, no, tady to, ne, to si nedám. To prostě vlíbne a já musím to tam kraju a košky, dostanu tuk a on dostane ty libový maso. No to je úžasný. Kdo z vás dvou je lepší kuchař? Guy je lepší kuchař. Tajný. Já umím vařit fasole jenom. Ty pocházíš z Belgie, ty pocházíš z Kuby. No. Která kuchyně u vás převládá? Moje je nejlepší. No já zase vím, že Belgie je jako vyhlášená země jako kulinářská. Já si myslím, že určitě máme lepší kuchyně než kubánská. No, a jak to víš? Mě to nehudná. No. To bylo takové samé na smetána, tyhle ty věci. Doufám, že nebude se vařit dneska jaká smetána tady. Ale počkej, jak teda, když doma vaříte, tak co jíte za jídlo? Jeho, no. Jeho jídlo. Takže jíš tu belgickou kuchyně. No, je pravda, že kubánská kuchyně je taková složitá, je těžká, to je porovná jak mexická, to jsou fasole, palivy, řejše, no. Hodně vepřové maso jíme. A hodně tuk. Hodně tuk. No, proto tuk, vypadáme tak hezky. Olej, dobře. No, ale ty nevypadáš zase, že bys si nějaký byl až moc... Na symbolní košíle. Já taky, hele. Hele, a snídáte třeba spolu v posteli? Ne. Často? Ne? Ani s Tigrem? Ne, protože já osobně stávám nejpozdě. Já stávám kolem 10 hodin. A když já stávám, už všichni jsou po snídání, takže já snídám sám. Mm-hmm. A... No, musím říct, že sobota nejele na víkend, dostanu snídaní v posteli. Jo. No, já jsem se zeptal, protože my jsme se totiž na jednom večírku taky zeptali našich známých osobností, jestli snídají v posteli a tohle nám odpověděli. V posteli moc nesnídám, ne. Když mi tam někdo donese, tak jo. Málo kdy. Mně to nepřipadá moc jako romantika, jako snídat v posteli. Protože tam ty drobky, aby tam, nepřijde mi to jako úplně jako romantický. Možná na nějakém hotelu a takhle, tak to asi romantický je, ale my to máme z ložnice poměrně daleko do kuchyně, takže než se to jídlo přenese, radši se nasnídáme, to radši v obýváku na pohovce. Míro, jak seš na tom, ty máš ženu nebo přítelkyně, nebo s kým vlastně to děcko máš? Já mám přítelkyni krásnou, člověče. Máš krásnou přítelkyni. To je výborný. A ty uděláš třeba takovou snídani na vidličku do postele v neděli? Moje přítelkyně nebo moje
žena moc na ty snídaně na vidličku není. Ona maximálně, když je po nějaký party, no, tak tam nějaký vejce padne, ale jinak v zásadě je to spíš o nějakém zdravém snídání typu mysli, typu ovoce, zeleniny a podobně. Takhle jo. Mm. Tak to se moc nepředvedeš tam. Já do jogurtu ráno, nasypeš já jsem nějaký... ráno v pohodě, já jsem víceméně ráno špatný, moc nefunguju, takže já ty rána potřebuji spíš pro sebe, ale vím, že když ona je taky špatná, tak já se vynasnažím jí víc stříc a pomocí s tím ránem. Super, díky. Hele, já mám takový nápad. Půjdeme na první soutěž, protože my tady nejsme jenom od toho, aby jsme si povídali, ale jsme tady taky od toho, že vy dva budete soutěžit. Ale pánové, pozor, proti sobě. Takže i když spolu táhnete za jeden pro vás celý život, tak teď trošku od sebe a nemilosrdný souboj bude. No tak to bude válka, no. Bude válka. Chlapi, dávejte pozor. Tady jsou pod tou útěrkou jsou připraveny různé ingredience nebo potraviny a vy je můžete očichat a ochutnat. Ale neuvidíte je, protože tady máme pro vás škrabošku a my vám to tím stížíme, abyste je neviděli. Takže budete poslouchat jenom svoje dva smysly. Čich a chuť. Hmm. Takže si tak to vyhraje on, protože já moc o koření a to neumím. Tak. Ježíš. Dobrý. No, vidím no. Tma. Tady je zvoneček. A kdo bude vědět odpověď, tak zazvoní a může odpovídat. A když se netrefí, tak může odpovídat ten druhý. Získá bod, kdo získá nejvíc bodů, vyhrává tuto soutěž. Tak může mít na to. Už? Já mám strach. No, já ti s tím pomůžu, já ti s tím pomůžu. První je... A začneme očuchávat. Počkej, vydrž. Ne, že mi dáte pepř do nosu. Jo, dobrý. Tak, můžeme očuchávat. Tak opatrně, neboj. Cítíš? Ježiš. Ještě? Jo. Zvoň. No, tak zvoň. Tak. To je něco z Libeček. Ne? Libeček? No. Ne. No, ještě může. Těsně vedle. Ještě můžeš dál. Majoránka nebo? Zvoň ještě, osmaričky. Jo. Majoránka nebo? Taky ne. Je. No, já neznám ty koření. Vím, že to dám do jídlo. To mám doma, ale nevím, co to je. No. Mám se třeba do indického jídlo. No. Indická kuchyně, ano. Indická. Kari? Není to kari. Ježiš. On to se například používá do švédského svařeného vína. Oh. Je z koří. No, ten... No. Řepíček. Řepíček to taky. Řepíček. To jsem myslel tak. Ale není to úplně obvyklý, říkal Míra do švédského. Švédského může se použít do švédského svařeného. U nás se to moc nedává. Originální recept. Řekněte mě, první písmeno, s čím to seší. Jo, jako já neznám ty koření. Dobře, řekneme první písmeno, je K, jako kretem. Jo, ježiš, to nejsem já. Sánuska. Počkej. A, kme. Komín, kmín, kmín, kmín. Já jsem to říkal prevení. To si říkal špatně. No, to nevadí, ale to byl kmín. To vypadá, že tady se nehne. Já jsem to říkal prevení. Ale nevím, co jsi říkal, to kmín. Kmín nebo kmín? Já nevím, jak se to jmenuje. To kmín není, ale. Není? Ale tady se nehnem. 0-0, hoši, byl to kardamom. Ježiš. A jak to mám vidět, to jak je co týkané. Tak tady budeme asi muset ochutnat, ale to ničeho bych se nebál. Ochutnat teďka. Jo. Otevři pusu. A je čisté, nebát se otevři pusu. Fuj, to je smetana. No. Jedna nula. Vede Osmany. No ale vidíš, jsem říkal, že nemám ramos tý smetana. Ale znáš ji dobře. Jo. No. Jen si vodu. Chceš vodu? Počkej, jo. Tak já ti ji donesu. Už letím. Není tu alergie žádná. Ne, ale nemám brát. Já vem si to do ruky, napíš se. Vy jste hnusný. To je látek váni. Tak. A teď budeme čichat. A můžeme ji chutnat. Ale nejdřív čichat. Tak čicháme. No ano. Trošku bych ho identifikoval a zvonit. Koňak? Ne, to není koňa, to je znova. Znova? A zvoň, osmaný, když budeš tě odpovídat.
Tak, chceš ochutnat? Jsi mi nedal nic? Ještě? To je víno, Porto. To jsem říkal taky prevedně. Výborně. Tak já mu to daruju. Tak máme jedna jedna. Tak jedna jedna, dobře. Tak jdeme dál. Mně se líbí víc toho hunání. Protože já šuknu jenom parfum. Je pravda, že Osman na alkohol tak, je specialista. Jo? Na alkohol specialista, tak teď. Tam je čuchat opatrně. Opatrně čuchat? Ne, jako to. Nemoc čuchat. Pepsi. Oj, správně. Pepsi, no. A to jsem říkal. Ale hele. No. Tady bych možná použil ruce. No, vlastně, tak už mi ruku. Tohle ti dám do ruky. Tak si to rozemní a čichni si k tomu, nebo si pozvolujte, přičichejte. Petr šel. No ale, počkej, to musíme dělat včasem, jako. To bylo ruce, no. No ale já jsem neměl čance ještě si to dát do nosu. A stejně to mě nevoní na nic. Je to Petr šel? Je to Petr šel, no. Je to Petr šel. Máme tady body, no. Takže to je... Promiň. Já beru zpátky ten bod od Portu, je moje port. Máme 2-2. Takže 2-2. Dobře, vzhledem k tomu, Osmany, no. Že teda seš takový, že nejdřív dáš a pak bereš, no. Tak 3-1 vyhrál Gy, protože já jsem tady rozhočí, no. A tuto soutěž vyhrál Gy a vede 1-0. Můžeme to sundat. Miro. Jak se ti to líbilo? Já myslím, že celkem byly dobrý, ne? Já myslím, že to bylo velmi úspěšný. Že to bylo velmi úspěšný. A kde jíte víc Osmany? Doma nebo v restauraci? Restauraci. V restauraci. My skoro čas na jídlo nemáme. Jako na jídlo, na vaření nemáme. Jasně. No, je to spíš, že jak jsme hodně pozvaní na večerže nebo to, tak děláme trošku pozor, aby jsme nejedli až moc. Aha. Tak když víme, a to víme dopředu, kam budeme pozvaní každý den, tak víme, jestli budeme jíst doma, nebo jestli nebudeme jíst doma. Protože jinak bychom byli... No, normálně my nejíme, jak je typicky, jakože snídání, obědu, večeři a mezi tím, jaký něco. My snídáme, nebo já. Snídám hodně, on nesnídá, on si dá jenom malo čaj, pije ráno. A většinou, kdy obědujú, nevečeřuju. Mm-hmm. Nebo opačně, kdy večeřuju, vím, že nebudu obědovat. Mm-hmm. A proto mám krásnou postavu. No ano, to určitě. Ale dává se spropitní na Kubě? Dává. Dává se a... Jste slyšel, jak je moje dobrá historie s propitím? Samozřejmě, od toho si tady... Já umím malovat, ale neumím počítat. A jsem byl ne na Kubě, ale ve Španělsku a jsem byl sám, málo kdy cestuju sám. A jsem v restauraci, se najím a najednou tež účet, tak mě přivezu. A já říkám, sakra. A beru telefon a volám Gy a říkám, Gy, sedím v restauraci, a mám dává propina, kolik mám dává? A on říká, Osman, dá se 10%, plus minus 10% od toho, co platíš. Tak položím. Jenomže jsem zapomněl, říká, Gy, znova natočím, Gy, a kolik je to 10% od tohle, ta částka bylo? Nic. Osman je hrozný šetřivý, tak vím, že když bude nikam sám na oběd nebo na večer, že určitě neutrátí moc. A zeptám, kolik je ten účet? No, 6 €. Já říkám, Osman, už co jsi provolal, je víc než tu propě, tak nech tam cokoliv. Ale stejně mi musel říct, jaký je... To nešlo ani 10%, to 6 €. No jde, no 60 centů, ale tak... To nedám. To nedáš? Ne. My jsme se na to zeptali našich známých osobností, kolik dávají spropitné, a z jejich odpovědí plyne, že personál českých restaurací musí být nejbohatší na světě. Dávám výško, já většinou chodím do svých oblíbených restaurací, kde... Ten styl mě vyhovuje, jsou příjemný, pozorný, tak dám třeba 100-150 korun. Nechávám a je to podle kvality vlastně služeb. A je to tak, já nevím, třeba 10 korun až 15 korun.
Takže my máme tady odhalené ingredience, které se budou používat v dnešním receptu. Míro, řekni, co připravuješ? Tak dneska si připravíme konfitované králičí hřbítky společně s jemným liškovým ragú a teplým salátem z oranžové čočky. Jež to je výborný, tak pojďme na to, já už se mi zbíhají sliny. Dámy a pánové, poprvé vidíte, jak jsem si hrál, když jsem byl malý. Ty jsi nikdy neviděl oranžovou čočku? Ne. A to jsi z Kuby, jo? Ano. A jsem hotový! Míro, úplně nevím, co chceš vařit, když už to máš tady hotový. Dobře, já jsem si to musel trošku připravit, protože ono to bude malinko časově náročnější. Budeme konfitovat. Aha. To znamená pomalu, při nízké teplotě a dlouhou dobu, poměrně dlouhou dobu, cca 40 minut, budeme dusit ve vlastní šťávě, v tuku, tady v tomto případě v másle, v bylinkách a v madejře. No a co to tady vytváříš na tý pánvi teda? Já připravuju přílohu. Mm-hmm. Příloha spočívá v teplém čočkovém salátu z oranžové čočky, ano, kterou já jsem si lehce namočil. Namočil? Pouze namočil a pouze jsem si ji vypral a odebral špatná zrna. A po orestování šalotky zarestuju tu teplou čočku, oranžovou čočku, kterou následně zastříknu vývarem. Z čeho? Můžeš použít, vzhledem k tomu, že děláme králíka, tak pojďme použít kuřecí vývar. Mm-hmm. Jo, králičí maso je hodně podobný, myslím, kuřecímu, takže jo. Není problém. Tak chci ji zarestuju, zatáhnu, aby se nám úplně nerozpadla. Následně přidám kapku česneku. Já jsem myslel, že čočka je jenom zelený. Zelená? A co hnědá? Ne, hnědý, kdy vaříš, ne. První je zelená a jak se dostane do oheň, tak se... A ty jsi nikdy neviděl oranžovou čočku? Ne. A to jsi z Kuby, jo? No, ona je asi spíš z Indie, ne, tato čočka? Nebo... Indická, ano. Indická, no, že tak. Jo, no. A ty jsi vlastně říkal, já nejsem Ink. Indie Ink? Indián taky ne. Co takhle školní jídelny? Víte, co jsou školní jídelny? Já jsem to miloval. Chodil jsi tam? Jo. Co tam vařili? Já jsem miloval, nám dělali kaše. Ne krupísov, ale bramborový kaše. Ale museli jsme my sami, vždycky brali dítě se střída a museli jsme loupat ty brambory. A oni potom z toho nám dělali kaše. To jsme dělali na vojně, jak jsme chodili loupat brambory. Vy jste to měli už ve škole, pěkný. A hodně kůře, nám dali hodně kůře ve škole. A jediný, co jsem neměl rád, byl, když se u nás dělá polenta, nevím, jestli víte, co to je tu... Kukuřice. Kukuřice se dělá takové... Ano. A z toho nám dělali a smažený vajíčko do toho. Aha. Tak to bylo hnus. To bych asi taky nemusel. A to je jako pro vás tady ty krupišová kaše, ne? Jo, jo, jo. A u vás, Gý? Já jsem měl rád to jídlo v školu. A já jsem ještě v dobu, že vojna jsem taky musel dělat. A tam jsem taky měl rád. Ale já jsem byl jediný, co měl rád. To jídlo, všichni říkali, to je hrozný. Tak jsem nic neříkal, ale mě to chutnalo, tak nevím, jestli jako problém. A já v nemocnice, já jsem furt chtěl být nemocný, protože když jsem leží v nemocnice, mě strašně chutnalo tu jídlo, co mi tam dali v nemocnice. A když jsem nebyl nemocný, jsem si vymyslel, že mám nějaký problém. Máma mi musela tam tahal. A vždycky týden až po mě nehali v nemocnice. A ty jsi tam týden debužíroval? To šlo opravdu. Tak to je všecko. A ty želatýna, normálně to mě strašně hudnalo. Jo. U nás je synonymum školní jídelna, vojenská jídelna, nemocnice je synonymum hnus. Ne. Všechno to, teď už ne, určitě, ale za minulýho režimu to určitě tak bylo. Hele, vzpomenete si třeba na první jídlo? Ty už tady byl za Československa? Jo. Ty taky, nebo? Ne, já jsem přišel 92. 92. 87. Vzpomeneš si ty na první svoje jídlo, který si jedl tady v Československu? Vzpomínám a vím, že to byl tu kenelo vepřové sely. A právě, že já jsem neviděl ani, co to je ten kenelo, protože poprvé jsem byl. A mě to dali tam a přibory. A na teď já koukám a na co mi dají příbory, kdy tady mám omáčka, mám housku.
A já jsem bral ty kenedlo s rukama, jsem ho krajel na půl a jsem to namočil full a jsem to sněl a Číny na mě koukali, jako, jak to jim. Protože já jsem neviděl, že to, já jsem myslel, že opravdu to je houska, jaký měkký pečivo a do toho mám to namočit na tu omáčka a takové jsem to jel. A musím říct, že mě hudnalo taky všechny české jídlo mimo Koprovka. Koprovka ne. Nikdy se nemohlo, to mě nešlo. A ty, Gý, jaký jsi měl první jídlo, vzpomeneš si? Držková polivka. Je. A jak ti to chutnalo? Já jsem neviděl, mě to chutnalo. A to ještě furt chutná. Ale jsem nemohl, já jsem nerozuměl, co tam, co to můžu být. No. A pak jsem nemluvil ani česky samozřejmě, první tři roky. A ty lidi kolem mě nemluvili ani moc anglicky, tak oni to zkusili nějak vysvětlit. Tak oni ukázali takhle, tak jsem rozuměl, že to jsou vnitřnosti a mi to chutná. To jo. Jsou kravský žaludky. Jo. Kluci, máte za sebou poznávací soutěž a teď vás čeká dovednostní. Ale já vystavilo Ferovi. Ten první soutěž jsem vyhrál já. Jsme u dovednostní soutěže. Já tady vidím králičí stehna. Míro, řekni tady chlapcům, co od nich vlastně potřebuješ. To je velice jednoduché. Vzhledem k tomu, že děláme konfitovaný králičí hřbet, co jsme si říkali před chvílí, tak z králíka jsou samozřejmě ještě další části, které je potřeba zpracovat. A jednou z nich jsou teda zadní běhy, stehna. A já bych je potřeba vykostit. Myslím si, že to je poměrně složitý úkol, ale nepochybuji, že s vašimi zkušenostmi si s tím snadno poradíte. A já vám jenom v krátkosti vysvětlím, jak. Tak když si vezmete do ruky to stehno, tak ona tady vede tato základní kost s kloubem a pokračuje to další kostí, kterou nahmatáte. Mm-hmm. Naším cílem nebo úkolem je vlastně to dostat se krojem, řezem po té kosti a postupně potom odkrajovat a otevírat to maso. A vidím, že už se třesal, tak jsem, už no, připravte tak. Sanitku, protože já budu celý už řeznutý. Připravený? Tak můžeme začít. 3, 2, 1, start! Kdyby bylo něco nejasné, tak se ptejte. Rád ukážu, pomůžu. No. Ty máte jo. K tomu vykošťovací nože. Máme dobrý nože, jo? Ideální je dělat jo, tu špičkou jo. Toho nože, protože ona je víc ohebná a snadno se brouzdá po té kosti. Pěkně jim to jde, kluku. Tak, dámy a pánové, poprvé vidíte, jak jsem si hrál, když jsem byl malý. Vždycky jsem chytil žáby. A to byl, protože já jsem chtěl být doktor. A, doktor. No, a já jsem musel vidět, že jestli žába měla pořádku srdce nebo ne. Takže jsem normální i operoval. A jsem viděl, jak hezký buží srdce. A pak jsem ji puštil a jsem říkal, přijďte sami měsíc na kontrolu. A zašel jsi? No, ano. Já jsem vždycky ukral mámě jíhla a nůž a niť. A všechno probíhalo jako operační sál, normální. Jo, a přišla a dal si ne, já jsem říkal vždycky, ať přijde za měsíc, abych já jí sundal stehy. Já jsem neviděl ten kraj, jakože že stehy se sundá po 14 dní nebo něco takového. Tak já jsem jí dal měsíc. Aha. Nepomáhejte ho. Takže... Nepomáhá David, ale. No, on jenom mluví. Jo. No tak já jsem tady od mluvení, ty jsi tady od práce. A právě, ale byla neposloušná, protože trvalo, bylo ten měsíc a ona nikdy nepřijela. Takže, nikdy nepřijela? Ne, nechtěla si sundat stehy asi. Hele, dával si narkózu? No, já myslím, že narkóza ona měla už, kdy mě viděla. Hele, a výchova tvoje, otec byl na tebe dost přísný, že prej, když jsi přišel pozdě ke stolu, tak jsi nedostal jídlo, je to pravda? No, je to pravda, nanehal hladovi, protože u nás byl zvyklý, že kdy tata sedil na stůl, tak už měli jsme z Číny sedí na stůl, byl to voják prostě. Gý, a u tebe výchova otce byla přísná nebo byla liberárnější? Já jsem byl v jezuitské škole, tak oni se starali o to, aby prostě všechno fungovalo jako v armádě. A doma, když jsme přišli, tak měli jsme tolik studovat, že neměli jsme vůbec... A jsem hotový! No, snad není ani možný. No takže já to musím ukončit, soutěž je u konce. A Míro, ty teda rozhodni. Krásná, to je super. Myslím, že to je jednoznačný.
Osmany, to ale je tady jsou stálo ještě, ale tady jsou stálo ještě trošinku masíčku. To nejdo vývaru, to nejdo vývaru. Jo, aha, no. Tak vidíte. Ale ten řízek je úžasný, umíš si. Hele, a důležitý je, že on je ten, kdo vaří u nás doma. Jo, ale to je proto, že Osman je od chudý země, kde se to ještě dělá. Já ti dám chudý semi. Do supermarketu a koupujeme to, že to už nemá. Já ti dám chudý semi. Je to proto, že jak stříhám čáty, tak vím, jak to mám udělal. A jdu pohle toho. Jasně. Takže ty řekni vítěze. Vítěz bude jednoznačně Osmany. Jednoznačně Osmany, takže rekapitulace soutěže. Máme to 1-1. My se teď pustíme dál do vaření, protože všichni máme hlad jak usurijský tygr. Míro, my si uděláme takovou malou rekapitulaci, co jsme vlastně už udělali, nebo co ty si vlastně už tady udělal. Tak, my tady v troubě máme konfitování těch králičích hřbetů, to připravujeme, dotahujeme. Tady v pánvi připravený teplej čočkový salát, který teď už pouze dochutíme. Přidali jsme si tam spařená rajčata, trošku sekané petrželky, okořenili jsme kardamonem, zázvorem nasekaným, solí, pepřem, trošku česneku. Na šalotce základ, jak jsme si říkali. A já tady pomalu začínám připravovat ragu z lišek. Mm-hmm. Základem je máslo, orestovaná šalotka s troškou česneku a až to trošičku zatavíme, přidáme lišky. A lišky se pokrájíš? Nepokrájím je, nechám je takhle, jak jsou, nechám je, chci je velký. Mám tam malou, vídle bude malá čočka, potřebuju tam vedle masa mít něco objemnějšího na tom talíře, aby to hezky vypadalo. Tak si s těma liškama hraj a já jdu za klukama na další soutěž. Děkuju. Takže máte za sebou dvě soutěže, stav po dvou soutěžích 1-1. Ne. Ano. Jak to? No jednu vyhrál Gy, jednu si vyhrál ty. Hmm. Je to tak, a hlavně já jsem tady rozhodčí, takže co řeknu, to platí. Máte zase zvonečky, já vám vždycky položím otázku, když budete vědět odpověď, cinknete, odpovíte. Když odpovíte špatně, může odpovídat ten další. Kdo získá víc bodů, vyhraje tuto soutěž. Takže, chlapci, je to soutěž vědomostní a první otázka je, co je to tahýni? Tahýni, jo. No? To je miso tajsko. Ne, tahini je malý fazolku jakoby, co se dá do humus. Tahini je husté krémové máslo s ořechovou příchutí, připravené z drcených sezamových semínek. Ty se dávají do humus. A používá se na vaření nebo na chleba jako máslo. A ty to znáš jako ten sezam pod tím tahini. Dobře, možná ten půl bod, co ti teď udělím. Ne, žádný půl. Možná jdeme. Ti ho přidělím, možná rozhodne, uvidíme. Máš uvidíme tam, dál. Uvidíme dál, protože nakonec, jestli ti budu litovat, ti daruju ten půl bod. Jo, uvidíme. Poradíme se s Osmanem o tom. Otázka číslo 2. Kdo to byl Lucius Lucullus a čím se především proslavil? Ty jo. Já znám jenom Fidel Castro. A ten mimo soutěž, čím se proslavil? Revoluce, no. Takže si tam odsaž drhnul. Co to bylo? Já nevím, kdo Lucius to je. Lucullus. Nevíte? To je její ošklivé jméno. No jo. Tak já vám to řeknu. Byl to římský vojevůdce a politik a proslavil se opulentními hostinami, které vešly do historie jako Lucullské hody. Ty jo. Takže zase nic. A teď pozor, třetí otázka. Co je to boniatos? No? To je naše a to je sladká brambora. Ano? A z toho se dá různý způsoby vaření. Může se používat to jako smažený. Jí se to jako smažený, jako kdyby kraje na plátky, jako brambory normálně, ale je to sladký. Nebo pro dítě třeba se udělá jak káše. Se vaří ve vodě a z toho se mixuje, se udělá z toho káše. A taky se udělá z toho desert, že dáte tam skoří, vaří to, děláte jako káše taky, ale dáte tam skoří se a různý jako banílka a tak dále. Se dělá i z toho, se říká potom buñuelo. Aha, takže ono se to dá použít na různé způsoby, slaný, sladký, no, všechno. No, ale to tady nemáme. Máš bod. Ale on to viděl tak. Věděl, no. Otázka číslo 4. Co je to krík? Krík? Belgický pivo. Ano. Co je udělaný z
třešně? Ano, ano, no, říkáš to jak... přesně. Belgické nasládlé pivo s ovocnou chvíli s přidáním třešní. 1,5 možná. Ne, ne, to je stejný. Uvidíme. Otázka číslo 5, ta to může rozhodnout. No. Hoši, připravte se. Připravte se. Co je to krépes? Palačinky. Ne, počkej, nemluv. Cinkli jste úplně stejné. A co jsi chtěl říct? No to se krép, palačinka, to taky dělají hodně z Belgie. To vám musím uznat, chlapci, obou dvou. Tak vy, takže... A ještě fuď, mám půlku nad před tebou. Ne. Ty si myslíš, já mám... Ty jsi si myslel, že tahýny je tahýty. Ne, počkej, dobře, ale já mám dva vody a ty 1,5. Tak já mu daruju to. Ne, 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 taky dva. Ne, ne. Já jsem říkal ten... Jo, no ty jsi řekl Boniatos, Krík, Krepes jste měli stejně a no. Půl bodu za tajiny, no co se dá tak dělat? Ten půl nedostaneme, tak máme stejně, půl a 2-2. Já bych řekl, že 2-2, uvidíme, no. Jak se to bude vyvíjet dál, jestli mu ho přidělím nebo nepřidělím. Dneska bude válka doma. Po třech soutěžích máme vyrovnaný stav 2-2 a my jdeme dál. Počkej, to není fero, má tam... No, ukaž. Ukaž, co má. No! No a tady, a tohle to je soja, koukejte, koukejte se, no. Le ulien drippe fratunisken oblan fiskme. Takže jsme u čtvrté soutěže, je taky trochu dovednostní. Za úkol máte nastrouhat zázvor. Tady časomíra neběží, protože ten zázvor musíte nastrouhat všechen. Takže kdo ho první nastrouhá, vyhrál. Já to odpočítám. 3, 2, 1, 1. Osmany, jak jsi pitval tu žábu, tak no. O sobě taky říká, že jsi chameleon. No, ta žába tež bude pitvat mě. Au. Už to jde na kony. Hele, ale nemusíš tam dávat. Musíš všechno, prostě. Opravdu? Nechci, no. nechci. Hele, a slyšel jsi mě o tom chameleonovi? No, so, proč? A to tvrdíš o sobě ty, že jsi chameleon? Ne. Ne? No, rád full se změním jako chameleon. Ale snažím si trošinku nehal ten svůj míš, jak mám takové. Ale full experimentuju, full si ví. Full se měníš? No. Jak se žije s takovým člověkem, co se furt mění? Zajímavý každý den. Je zajímavý každý den. On musí poslouchat. Jo? Kdy neposlouchá, má padáka. Panáka nebo padáka? Padáka, padáka. Padáka, jo. Ale musíš struhat všechno pořádně, jo? No, ale i ten... Jak to tam vypadá, Míro? Já už jsem vyhrál. Tady konec. No, tady taky konec. Tady je to... Tady jsme velejemní, tady je to pěkný. Ty to rozhodni, jo? Já nevím, podívej se na to. Milo, já ti pozvu na panáka. A jaký je stav? 2-2. 2-2. Tak 3-3? 3-3. Ne, ne. Je to, ano. Že to je úplně? Ne, koukej, koukej, počkej. To je to tužný. Tak to není fér, on má tam... Tak ukaž. Ukaž, co má. No. No a tady, a tohle to je co, jako koukejte, koukejte se, no. Kdo vyhrál? Hele, vzhledem k tomu, že jsem tady já od toho, abych to určil, tak je to 3-3, ale... Miro, mluv pravdu. Tady byl jeden půl bod ještě, to je 3,5-3, a tobě dáme půl bodu za to, že jsi byl velejemný, tak je to 3,5 a 3,5. Ne, ne, to není fér. Kluci, když máte na něco hroznou chuť, no. Honí vás mlsná takzvaně. No. Po čem ty sáhneš jako po první? Po lahé víno. Lahé víno. A ty? Všechno, co je slaný. Všechno, co je slaný. No a na to my jsme se zeptali našich známých osobností na jednom večírku, když je honí mlsná, co si dají. A tohle nám odpověděl. Vzhledem k tomu, že jsem těhotná, tak mě mlsná a honí pořád teď. Takže bych jedla pořád něco. Ježíš, každou hodinu. Většinou po čokoládě. Já mám v ledničce jenom mrkev, abych právě nejedla tyhle ty prasárničky, takže po mrkvi. Jakdy, ale sladký, většinou sladký. Tak jsem spíš na slaný. A dvakrát za týden,
Hele, já mám teďka tvrdou dietu, jo. Abych měl hezký svaly, tak bohužel nejím nic sladkého, jo. A nejím ani přílohy. Takže to jabko je úplně luxus, co si můžu dopřát. Takže pánové, máte před sebou další úkol, ale ten se trošku liší. Zatím jste soutěžili proti sobě, ale teď je důležité udělat týmovou práci. No. Tady máte ingredience. Já vám přečtu recept a vy podle toho receptu začnete pracovat. Já vám ho budu číst po částech a vy vždycky tu část splníte. Ale to bude horší, protože my v týmu nikdy nepracujeme, vždycky se hádáme. No tak to právě třeba bude zajímavé. No a jak budete hodně poslouchat, tak uvidíme, kdo vyhraje tu soutěž celou. Takže se připravte a já čtu. Le ulien drippe fratunisken oblan fiskme rexoret iterninger. To je latín, ne? Co je, neumí to norsky nebo co? Co to bylo? Dělám něco. Dělejte, ne. No. Jste mi nerozuměl? Ne. Znovu. Tak já ještě jednou máš ti to přečtu. Máš špatně přízvuk. Jo, tak já dám ten severský. La ulien drippe fratunisken oblan fiskme excoret iterninger. No, vidíš, něco si pochopil. Hele, Biso, já ti řeknu po česky. Pojďme jelat nějaká pomasánka, tady vidím chleba. Krajme vajíčko na máli. Tak já ti budu číst dál. No. Blan me kotič čís en teše seneb kary, citrun saft, oskal tré. Spiseše kapeš Capri. En spiseše uli. V nulie osal. Jo. Jste docela chápavý, si myslím, a čtu to tak, jo, že to musíte tomu rozumět. Nevadí, jestli to dělám, jak se mi chce. Dělej, jak chceš. Já. Dělej, jak prostě chceš. Prostě, já si pomasám. No. Protože... I to bílý taky kraj. Protože my máme Míru, kuchaře, jo, který to dělá taky. Máte rozpůlenou obrazovku a divák vidí vás i Míru, kuchaře. Hele, já tam hasím ten. A on pak přinese ten výsledek, no, víš? Takže uvidíme, jak jste se přiblížili hodně. Pane Majs? Konec ale toho to receptu. Ne, já budu dělat všechno. Hele, konec toho receptu je smer ponu bakte bageter püntme citrunšiver uliven ogreslök. Tak, děle. Celý vajíčko, jak si tam. Ogreslök. Celý vajíčko. No. To bude malé vajíčko. Možná, že tam i napsáno celý vajíčko. No, ale vidíte, jak je on třetřivý. No, výborně. Tak počkej, já to maškám tady. A víš, tam nebyly ty semínky. Dělali jste spolu, takhle někdy vařili jste spolu? Nikdy. Že opravdu se hádáme. Cokoliv děláme spolu, hádáme se. Jo? Koukej se už hodina, mu říkám, až kraje ty vajíčko čelí a na malý kocky a jo. On jenom... Tak asi? Čekajte, jo, šmury. Jste dvě silné osobnosti. Jo, a dvě váhy. A dvě váhy. Třetí října, čtvrtý října. Čtvrtýho října, takže ten prosově. Až takhle úplně skoro ve stejný den. No. Se padal finál, dělat všechno. To je pěkný. To je co? Tak já jenom pro rekapitulaci. Kým je měte, co to je? Kvark. Ne, ať mě to říká. Jo, co to je? Prosím tě, to je... Blanme kotič si, enteše seneb kari, jo, citrunsa, oskal tre, spiseše erkapeš, en spiseše ulivnulje osalt. Ježiš, ale tebete dbát strašně dlouho, koukej se to celý, nedá? Tak trošinku olivový olej. No? Ježiš, to bylo skoro půl litru. To nevadí, to je... Krajme tohleto na malinký no, taky. No, je sám finál. Já už do toho se pustím. No, výborně. Ale já myslím, citrun, že to nakonec bude ještě kýlu. Jo. I kary pusíste? Vypadá to dobře. Otázka je, jestli bude to hodná dobře. Můžu ochutnat? Můžeš ochutnat, samozřejmě. Můžeš to sníst. Ale měli bychom vidět ten výsledek, jo? Ne, že to sníš všechno tady. Nakrajený si tady ty. Prosím tě. No. Řekni mi, Gy,
Ano. Kolika mluvíš jazyky? 7. 7 jazyků. A norština v nich není, jo? Mouže. A který to jsou? Mouže. Řekni. Tak mateřský jazyk mám vlámštinu. Problém nejsou. Škola jsem dělal ve francouzštinu, univerzita jsem dělal v Spojených státech. Tak anglicky. Tam jsem bral jako cizí jazyk španělštinu. Tak jsem si vylepšil samozřejmě, jak jsem pracoval s Osmany. V Belgii musíte brát jako cizí jazyk němčtinu, protože my máme 3 oficiální jazyky v Belgii. Pak jsem se naučil italštinu. No a česky. To je nádherný, to je krásný. A já jsem si všiml, že mezi sebou se bavíte španělsky, je to jo, tak? Jo, ano. Španělštinou. Zkusíme, když jsou lidi kolem nás, mluvit jazyk od lidí, co jsou kolem nás. Ano. Ale pokud chceme někoho pomlouvat, tak mluvíme. Já rozumím. Přírodní máme to, že mluvíme jako španělštinu. No ale nemám tady talíř, abych já to mohlo nikam to postavit. Dej to na to prkénko. Jo. Takže já už bych sem toho Míru pozval, protože vidím, že máte naservírováno. Vypadá to totiž úplně dokonale. A no Míra nevypadá, nám, je to dokonale. Je to dokonale a Míra už nám to nese. Pojď nám to ukázat. No jo. Ale ono to je fakt stejný. To je neuvěřitelný, kluci umějí norsky. No. No. Hele. Jo. No. No. Jsme tam? Jsme takřka tam? To si zase ale já jsem dělal. Jsem dělal i výzdobní. To. A je tam pecka umíce? Není. Pecka sundáli jsme. Pejska sundali jsme, to je jen nohubky. A z vajíček, jak to bylo s vajíčkama? Jsem to krajen taky na kosky, akorát on nestěl dávat celý to. Já jsem totiž slyšel někde v zákulisí, že jsi tam chtěl dávat jenom žloutek, ale že ty jsi to zachránil. Právě. Ale je to dobrý, je to dobrý. Myslím ale dal málo tohle, já bych to tam narazil. Já bych ti za ten celý vejce bych tam přihodil ten půl bod, protože... No právě. To si ne, jako bod, zasluží, a, to, bod to bylo... a celý půl. No ale musím ještě ochutnat, jestli to má stejně chuť. Ne, já to dám tam, počkejte, můžu? Abych neříkali, že Lafita je la come. Tak hele, můj budoucný nemanažer PR. Dej taky, nebuď la come. A je to dobrý? No, hýbí tam tvoj. Míro, jak to hodnotíš? Jakoby týmovou práci a pak koho byste dal vypích, ty vajíčka? Já to hodnotím jako týmovou práci a jak říkám, já jsem zaslech prostě v zákulisí, že tady byl plán jenom žloutek. No, žloutek. Ano, což by bylo špatně vlastně celý. Aha. A že Osmany to zachránil. Tím pádem musíme Osmanymu dát bod. No. Já vím, že se ti to nelíbí, ale vyhrál jsem já. Takže Míro, řekni, jak jsi to dorazil, co jsi všechno dodělal. Tak v první řadě já jsem dokonfitoval králičí hřbety, který jsem pak vytáhl tadyhle z másla společně s madeirou míchanýho a z prutka jsem opek na pánvi, jenom na barvu, na dotažení. Dopřipravil jsem si liškové ragu, přidáním crème fraîche, dochucením solí, pepřem a troškou tymiánu. Čočkový salát ten byl hotový, ten jsme víceméně jenom vyrestovali do sucha. Připravil jsem si, nandal jsem si, teďka odservíruju liškové ragu. Tak to odservíruj a já se přesunu tamhle k pánu a zrekapituluju dnešní den. Takže, jeden z vás vyhrál už. Já. Dlouho to bylo nerozhodně. Dlouho jste bojovali, oba jste soutěživí, což se mně líbilo, ale nakonec musím říct, že Míra to rozhod. A hlavně to rozhod Osmany tím bílkem. No, právě. Tak vidíš? Vyhrál Osmany. Tady máš cenu. Králíček. Kluci, můžete si ho půjčovat. Hezký. Takže Míro, můžeš nám naservírovat tvého báječného králíka. Osmany, já ti děkuji, že jsi přijal pozvání. Ví tobě taky děkuji, že jsi přijal pozvání. Mírovi děkuji za to, že nám uvařil báječné jídlo. Vážení diváci, to je pro dnešek všechno. Tímto se loučím. Dívejte se příště na pořad Nevař z vody, protože tak se to jmenuje a my jdeme jíst. Dobrou chuť. Dobrou. Pánové, dobrou chuť. To musíme jako zkusit. Můžeme to říkat na to maso. To bude desavý jen. No.
Takhle my si tady žijem, víš? No a co ta čočka, už to ochutnal? Dobrý to je. Chcete ochutnat?